české zprávy. Nedostatek učitelů. Jak vyplývá z dat ministerstva školství, v Česku chybí tisíce učitelů. A to i přesto, že se jejich platy v poslední době zvýšily. Důvodem je především vysoký věk učitelů a jejich následný odchod do důchodu. Nejvíce se to týká matematiky a fyziky, z odborných předmětů pak strojírenství a dopravy. Výuku těchto předmětů často zajišťují neaprobovaní učitelé nebo důchodci. Ministerstvo chce nové učitele motivovat například vyššími platy. Chybějící učitele by také mohli doplnit lidé z praxe. Právníci, manažeři i lidé po rodičovské dovolené.